Vítejte do dalšího pokračování Atletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti. Já jsem Michal Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout od věk a životní překážky jako faktory určující, jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici, ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, chtěl bych vás pozvat na svůj web athletyklonživity.life, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty a kde si v blogu můžete přečíst články o sportovní dlouhověkosti. Partnerem Atletyklonživity je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu a pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu atleticlongivity.life v blogové sekci. A nyní se můžeme vypravit do dnešního dílu. Řada mých hostů zmiňuje mentální přípravu jako stěžejný pilíř jejich úspěchu. Mnoho z nich má své mentální kouče a psychologi, kteří se starají o jejich duševní pohodu a vyrovnanost. Dnes bych chtěl do tohoto tématu zabrousit hlouběji a snad i vám posluchačům poskytnout pár cenných tipů a rad od kouče olympijských vítězů. Vítám Jana Milfajta, kouče, který odemíká potenciál manažerů i e sportovců. Honzo, zdravím tě, vítám tě do Athletic Longivity. Ahoj Micho, já zdravím tebe i všechny posluchače a jsem velice rád, že se tady tomu topiku věnuješ, protože si myslím, že je to velmi významný. Děkuji moc krát, že jsi přijal pozváním, protože já jsem si o tobě hodně četl a poslouchal jsem i některé tvé vystupování Aha. a přednášky. Opravdu se těším na to, co dneska z toho vyjde. Honzo, já bych chtěl na začátku si vyjasnit jednu věc. Jak si vlastně říkáš profesně? seš kouč sportovců, manažerů, strateg, co si vlastně? Záč? No, tak já mám na vizitce, že jo, vizitka to snese hodně mimochodem, že jsem globální strateg, to je první věc, protože vlastně většinou problémy, které řeším ve světě biznesu, tak ať už je to pro nějakého jednotlivce třeba koučů, velký manažery anebo velkou organizaci, tak je to jak o tom, jak uspět vlastně v té globální ekonomice, proto globální. A potom vlastně coachingu se věnuju obecně, mám dokonce i několik umělců, ale hlavně jsou to sportovci a ty biznismeni. Hodně lidí, já jsem před 6 lety začal dělat s těma sportovcem a mě podezíralo, že to není prostě vlastně možný, že nemám žádný zkušenosti, tak mimochodem já jsem hrál Vlastně tenis, závodně, profesionálně do 20 let, ale to, ona ta hlava funguje tak, že je lhostejno, jestli je to prostě doma, v práci nebo ve sportu ta hlava funguje velmi podobně, protože máme vlastně všichni stejný mozek, každý máme jiný geny, ale ten mozek funguje velice podobně. No ostatně knížka Vnitřní hra tenisu, je to tak. kterou jsem viděl na jednom z těch seznamů oblíbených knížek a je to taky moje oblíbená knížka, tak následovala potom knížka Vnitřní hra práce. Přesně, ta Takže... Vnitřní hra stresu. Mimochodem, to je vlastně Tim Galové, je přítel můj, je to i člověk, který podpořil moji první knihu Pozitivní Lí. A hodně jsem vlastně si z něj vzal, protože on, on byl jeden z prvních, který vlastně začal říkat, my vedeme dva dialogy, jeden ten, co vedeme s těmi ostatními a druhý je ten vnitřní, to už začal říkat opravdu před třeba 45, 50 lety, kdy mentální kouček byl v plenkách ještě. To je takový to, že uh, uvědomte si, že jste člověkem, ke kterému budete v životě mluvit nejvíce, tak buď, buďte dá, k sobě obývalí. <laughs> uh, takže uh, ty jsi, ty jsi teď říkal, že kromě sportovců máš i jiné uh, oblasti, uh, ve kterých koučuješ lidi. Hmm. Uh, ale my se budeme zabývat konkrétně sportem, jo, protože jsme ve sportovním podcast, podcastu. Uh, jak dlouho teda si koučem sportovců? Je to šest let. První sportovec byl olympijský vítěz v moderním pěti boji David Soura. Uh -huh. A potom já jsem se potkal s Jirkou Kejvalem, šéfem Olimpijského výboru Českého a vlastně členem Mezinárodního olimpijského výboru, kamarád, s kterým se známe, a nevím, od roku asi 2000. A on říká, no co kdyby zkusil to, co si dělal s těma biznismenama prostě na straně toho mentálního coachingu, té mentální síly s těma sportovcema, no tak jsem udělal první seminář, tam bylo několik olympijských vítězů v, v Varech, no tak jsem se stal s mentálním koučem toho olympijského top týmu a takhle se to rozjelo. Dohromady to bylo jednak jedné, zhruba 45 sportovců, dneska se to vytříbilo, mám asi 32 sportovců, mm -hmm. ale dělám pořád semináře jak pro sportovce, tak pro trenéry s olympijským výborem, ale i s jednotlivými asociacemi. Jak se přetvářili ty znalosti, které jsi měl hmm. z toho managementu a do, do toho sportu? Jak jsi nacházel ty souvislosti? Tohle je zajímavá otázka, protože já jsem se učil, jak funguje muze, když jsem byl prostě absolutně na vrcholu a ten můj tým byl čtyřikrát za sebou, Nejlepší region na světě, když ta firma byla největší na burze. se jako o Microsoftu. se ještě o, o Microsoftu, kde jsem byl 22 let. Vlastně mm -hmm. nakonec jsem byl prezident 8 let. Takže vím, jak se chová ten mozek, když prostě máš ten peak, jak se říká, peak performance, jako on, úplně nejlepší výkon. Ale potom, bohužel, jsem zažil ohromný sešu. Před deseti lety jsem, měl jsem velmi těžkou depresi, o který třeba můj přítel Cyril Hershey říká, že jsem se pohyboval dva měsíce na pomezí života a smrti. Mm -hmm. jo. A, e, takže vím, jak ten mozek funguje, když jsi totálně down, kdy je vypnutá ta logická část toho mozku, kdy vlastně vidíš jenom černé věci a tak dále a nechceš žít v podstatě. Jo. Jsem se z toho dostal, čtyři roky jsem byl ještě potom na antidepresivech, mm -hmm. no a naučil jsem se z toho spoustu vlastně věcí, ty, ty obarva takový jakoby klíčový stavy pro ten mentální coaching, když je člověk down. A teďka neříkám, že sportovec má depresi, může jí mít. Ale je to taková mini depresička, když prohraju třeba vyhraný zápas, když neproměním penál. Rozumíme si, ano, jo? Jako? Je to, není to, nejdu tak jakoby down, ale musím vědět, co je potřeba dělat. Jo? A řada sportovců ulpí na té chybě a točí se v tom několik dní, místo aby přijali to, co se stalo, poučili se a pohli se dál, protože minulost nezměníš. Ty nezměníš, že jsi netrefil příjmej kop třeba, nebo že jsi skazil matchball, jo, prostě to nezměníš. Jediný, co můžeš změnit, je budoucnost a tu nezměníš v minulosti, tu změníš každým dalším přítomným okamžikem. Uh, ty jsi říkal deprese. Já jsem slyšel od jedné psycholožky, že deprese je to, kdy se nepotkává tvoje očekávání s realitou. Tím pádem seš pod vlastně tím tvým no. očekáváním, to je ta deprese. Um, Vnímáš to podobně? Ne, nevnímal bych to až takhle. Jo. Deprese je v zásadě stav, protože hodně psychologů a psychiatrů si myslí, že vlastně do deprese se můžeš dostat nějakým špatným výkonem, nějakou velkou chybou, co uděláš nějakýma toxickýma vztahama a tak dále. Na mém vlastním příkladu se ukazuje to, že do deprese tě můžou dostat i věci, které miluješ. Hnedka vysvětlím, jak. Jo? Ano. No. Lidé, když podávají ten optimální výkon, o tom si určitě budeme povídat, tak se tomu říká flow. To no. jsou ty okamžiky, kdy se zastaví čas jakoby v té hlavě a vypne se úplně ta amygdala, to je ten interní kritik, který vlastně nás umožňuje ta, ta naše, naše přežití. Ta opička, ta, ta opička, jak říkáme. <těk> ano, A ten člověk podává optimální výkon. Ve flow se vyloučí hormony, které jsou pro nás velmi příznivé, jako endorfin, ten vlastně nám zlepšuje imunitu, endorfin je stokrát silnější třeba než morfium, proto když jsou lidi ve flow, tak necítí bolest, necítí únavu, dopamin a další hormony. Jenže, když potom flow, a může to být muzikální, může to být biznismen, může to být sportovec. Když potom flow, já si neodpočnu mentálně a chci jít do dalšího flow okamžitě, tak ono to nějakou dobu vydrží a pak to bouchne. Protože to, co se musí stát, po tom špičkovém výkonu ty si musíš mentálně odpočnout, protože jiný chemikálie, který se, chemikálie se vyloučí, ty endorfiny, dopamina, serotonin třeba u toho týmového flow a tak dále, tak jiný chemikálie ten mozek čistit. Pokud ty si neodpočneš, tak vlastně deš a za chvíli máš třeba jenom poloviční mentální výkon, ono to nějakou dobu vydrží a pak to bouchne. Jo. Takže je to, je, je to v podstatě i i, i takhle. Jo. Ale dá se vlastně už dneska říct, že v zásadě. Pokud vlastně já cejtím, že mě nějaký věci nebaví, trpím nespavostí, nechutí k jídlu a tak dále, je dobrý jít k lékaři. A není nic špatného prostě. Já si myslím, že mentální choroby je potřeba začít brát jako něco, když máš zlomenou nohu, protože vlastně ten tlak na nás, ale i na ty sportovce je ohromný. Dřív, když sportovec, když fotbalista nedal góla, no tak to někde napsali ve sportu, nebo to nás za chvíli o tom nikdo nevěděl, dneska. Je to prostě národní katastrofa. Všichni to, že jo, 150 tisíc komentářů na Instagramu nebo na Facebooku a tak dále. Takže ten tlak na ty sportovce je ohromný a proto tu hlavu je potřeba vlastně trénovat. Říkáš jim, ať nesledují uh, Instagram? Uh, někdy jim říkám i tohle to, jo. Ale ono to je zase těžší. Jo, protože já jim můžu říct, Hele, tak prostě nesledujte Instagram. Jenomže, to jsme si tady povídali, než se začalo, pokud ten sportovec, jo, když jsi tenista, dobrý fotbalista, hokejista, tak si vyděláš tou činností, dostatečný počet peněz. Ano. Pokud jsi ale v menším sportu, tak si závislý na sponzorech. Je to pravda? Je, je to, tak. Je to tak? v tom případě, ten sponzor se tě ptá, kolik lidí tě sleduje na Instagramu, kolik lidí tě sleduje na YouTube a tak dále. Takže musí, musí se najít nějaký rozumný prostě kompromis mezi tím, jako uh, tam být na těch sociálních sítích, ale na druhou stranu si to zase prostě nebrat až tak moc uh, k srdci, protože dneska u nás jako každý prostě je pak na těch sociálních sítích trenér, jak by to postavil tu sestavu, jak by to no, hrál. Dřejmě, a prostě já si myslím, že 90% těch lidí v životě nedrželo tu tenesovou raketu nebo hokejku v ruce, nebo nekoplo do míče. Prostě, jo. Hmm, hmm. Takže s čím vším pomáháš sportovcům? Hmm. Z pravidla. Řeknu třeba příklad, jeden z asi z mých nejznámějších sportovců v tuhle chvíli je Patrik což je, řekl bych, že jeden z nejlepších útočníků v Evropě, druhý nejlepší střelec v tuhle chvíli, když si povídám. Na, na, na tom Patrikovi to je dobrý vysvětlit. Patrik za mnou přišel před třemi lety, šel sám na golmana Juventusu a místo, aby ho si udělal si do tuhle a střelil, střelil, vlastně, střelil do prázdné brány, tak nastřelil toho bufona. No a pak vlastně ta smyčka jela pořád v té hlavě. Jo. Takže první věc, kterou sportovci přicházejí s nějakou konkrétní situací, která je zasekne a nemůžou se pohnout. A Lukáš Rohan, kterým dělám tři roky stříbená olympijská medaile v Tokiu, tak zase, když udělal na začátku chybu, zavadil v obranku, tak už ta hlava jela. Ježišmar, teď nesmím udělat další chybu a zvolnil, jako. Dneska už jede pořád stejně, protože jsme se naučili, ať uděláš chybu na první brance nebo na poslední, pořád jsou to dvě vteřiny, jako penalizace. Že jo, prostě. jo, takže tohle je první, a že jo, u, u, toho Patrika tomu se říká přerámování, že si musel představit, jak se tomu zahrálo prostě jinak a pak hrál zápas s Bulharama proti vlastně za nároďák a už to udělal správně. Takže, Takže za to smohl ty? A, pomohl jsem mu, to nikdy není tak, ne. Míšo, to nikdy není tak, že? aby to neznělo z... na bubu, že ne. Já, já samozřejmě to toho krpím, já, jo. Tak, já ti, cože? Já bulhar to toho jsi, já vím, já vím. Ne, no, prohráli jste dva jedna no, s náma, šik dával oba dva goly, Míšo. Takhle <sledaní> jsem to myslel, že za to můžeš, jo. Ale máte tam taky skvělý hráče, <sledaní> o, to, o, to, tom to žádná, jako. Ne, ale já jim, to chci říct jenom, já tím sportovcům, já jsem prostě zastánce toho, ne jim říkat, tohle, tohle, takhle to musíš udělat. Já jim dávám nějaký čínský menu. Já toho umím poměrně hodně. A z toho čínského menu oni si prostě vybírají. Takže první věc, co se dělá vlastně, že když přijdou, tak má nějakou problematickou situaci a řeší se ty konkrétní situace. Druhá věc, já je otestuju, udělám psychometrický vlastně test, používám StrengthsFinder od Galupu, abych zjistil, jak vlastně v čem oni mají obecní talenty. To není talent, jestli mám lepší kličku na pravo nebo na levo, nebo něco takového, ale jestli třeba mám strategický myšlení, nebo naopak analytický, jak moc jsem empatický a tyhle ty věci. Abych věděl, jaký ten člověk je a jak on hlavně nahlíží na svět, abych věděl, jak ho mám koučovat pak dál. Jo? prostě. Zase příklad. Patrik Šik má třeba první talent uvážlivý, takže on má fantastický talent na to, nestřílet ani pozdě, ani brzo, ale vystřelit včas nebo a to stejný, jo? Takže, takže to je druhá věc, to je vlastně uh, jak, jakoby uh, to, to testování. No a pak, pak na základě toho, já mám asi 250 nebo 280 dneska už různých vlastně technik, já to vždycky vytřídím a dávám dohromady prostě znovu jako, který, který, jim nabízím a který, že každý to sezení, každý to sezení, zhruba máme hodin, půl hodina až hodina, a každý to sezení je o tom, co bylo v těch minulých zápasech a tak dále, co se, co máme co řešit a dáváme tam prostě do toho něco nového. Teďka třeba se všema sportovcema, jaký byl minulý rok a co prostě, co si dávali za cíl do toho roku 2022. Přesně tak, aby, aby oni věděli, jo, protože ty si musí, musíš dát celkový cíl, Jirka Lečka třeba dneska vlastně vy Hrál v kvalifikaci, ještě musí vyhrát jeden zápas, aby se dostal do hlavní soutěže na Austrian Open tenista, tak pro ně je důležitý, on je asi 140, tak je důležitý se dostat do první stovky. To máme ten dlouhodobý cíl. A pak jsou dílčí samozřejmě cíle, jak to bude třeba postupovat, ty Grand Slamy a další turné. Na jaký ty úspěchy se sportovci, já vím, že si to hmm. nechceš ani nemůžeš připsat všechno jako na sebe, ale ne. na, jaký úspěchy, na kterých se spodíle si nejvíce hmm. hrdý? Tak určitě prostě Patrik, mm -hmm. to bych první řekl, protože Patrik, když jsme spolu začali dělat, tak já jsem mu říkal, možná první zápas proti Ronaldovi, já říkám, hele, ty můžeš mm -hmm. udělat o dvě věci buď se ho zalekneš a bude si říkat, nikdy nebudu tak dobrý jako Ronaldo, to je ten interní dialog. A nebo si řekneš, je mi 23, to bylo 23 a už hraju s Ronaldem. Jo, jako. A on si řekl, samozřejmě jasný, co si řekl, protože na mistrovství Evropy dal stejný počet gólů jako, jako Ronaldo. Takže je to, je to Patrik. Pak vlastně určitě rukáš Rohan stříbrná medaile, uh, medaile v Tokiu, Alex Šupenič, bronzová medaile v Tokiu, to je zase Fleret, Lukáš Rohan, to je kanoista. Pak je to už zmíněný Jirka Lehečka, který prostě se posunul během covidu, byl 650. Když začínal, jakoby přecházel z juniorů do, do dospělých před těma dvěma lety a je 140. vyhrál vlastně anketu Zlatý kanál, takže to, toho bych určitě jmenoval. Z těch jakoby novějších spoluprací tak určitě Hanka Matelová, ta je naše nejlepší stolní tenistka, která v této tý druhé polovině roku byla třetí na turnaji Mistrň a vyhrála velký turnaj vlastně v Tunisku. Jo, mohl bych jmenovat určitě prostě další, ale tohle to jsou jakový, jakoby to jsou, to jsou jakoby dominantní, no, prostě, jo. Ale, ale, jsou tam i věci, které já třeba, že jo, jsem spolupracoval s Martinem Křížem, co je jeden z nejlepších basketbalistů našich, když si urval Achilovku před dvěma lety, tak vlastně jsme na to měli tři měsíce. Všichni mu říkali, že to nedá, on to dál. Teď jsme znovu spolupracovali, že měl urvaný vazy v koleně. Spolupracujeme pořád, Rozumím. ale tohle jako intenzivnější jako v té hlavě, protože ono se když ukazuje, že ta hlava se chová jako chemička. Jo, vlastně. A já, když jsem Době, když mám zranění a mám prostě, jsem v dobrým prostředí, jsem optimistický, jo, přemýšlím, vizualizuju si, jak se vrátím do té hry a tak dále, tak vlastně uh, se vylučují endorfin, dopamin a to má i velice blahodárný vliv na to, jak rychle se léčí to zranění. Jo. Pokud jsou tam nějaký toxické vztahy a já se třeba bojím, jo, prostě tak najednou je tam dlouhodobě prostě ten adrenalin nebo kortizol a to má samozřejmě, prodlužuje zase to zranění. Jo. Takže já vlastně přemýšlím i o tom s tom, že aby to takhle fungovalo těm Sportovců. To je skvělé. Já jsem se právě na ty spojitosti chtěl zeptat, mm. jestli je tam vidíš, právě mezi tou hlavou a, a nejenom toho výkonu, mm. ale právě e, otázkou mojí, kterou jsem si tady napsal Jasně. dál, byla právě o tom, o tom jak, se, jak se sportovec vrací zpět ze zranění. No. A ja. jaký máš vliv tady na to? Jo? Ty si částečně teď na to odpověděl. Já třeba jsem teďka pracoval vlastně s Míšou Kempným, který rok nehrál NHL. A prostě uh, dali ho na farmu. Takže a, a on nebyl úplně jako z toho happy, samozřejmě, ale tak jsem mu říkal, Míšo, ty si nepřišel o ten talent, ale trošku si přišel o tu dovednost, protože rok, si rok nehrál. Protože dovednost rovná se talent krát to investice do toho talentu, jo? to znamená, jak trénuju. Jo? A v momentě, kdy on rok nehrál, protože byl zraněný, no tak on nepřijde o ten talent, ale částečně přijde o tu dovednost, už se vrátil do NHL a tak dále. Jo? Protože my si musíme uvědomit, že vlastně ta, jakýkoliv sport je i činnost, samozřejmě je o dvou věcech. Ta dovednost sama o sobě, a ta dovednost rovná se opravdu talent, to jsou ty geny, s kterými se narodím, někdo jich má víc, někdo jich má méně, krát to úsilí, ten trénink. A teďka ještě pokud, já, to, já k tomu sportu mám velký emoční pouto a jsem často ve flow, tak násobeno tím flow, jo, protože to flow zrychluje to učení se celý. Ale to samo o sobě nestačí, protože pak ještě existuje neurobiologie, protože hlava a tělo jsou propojený. Jo? A vlastně ty činnosti, které já se naučím, tak jsou reprezentované v hlavě nějakýma synaptickými okruhama, synapse spojují jednotlivý vlastně neurony. Takže můžeme si to představit tak, že to, co se naučím, je v té dlouhodobé paměti, v tom podvědomí nějak prostě pro mě schovaný. Jo? No ale teďka na to, abych podal ten optimální výkon, tak já se musím stoprocentně soustředit v tu chvíli, kdy vlastně se to ode mě očekává. Jo? Dáme si příklad. Představ si, že na Federer letí míč, jako prostě, tak jeho smysly samozřejmě odečtou, jakou má rychlost ten míč, jakou má rotaci a tak dále. Ale ta naše hlava nereaguje na každý míč zvlášť, ale reaguje na základě toho, co už on odehrál, co má v té dlouhodobé paměti. Proto je důležitý se stoprocentně soustředit tady a teď v tom přítomném okamžiku, protože jedině tehdy já vytáhnu tu správnou kartu z té kartotéky a z toho mozku a zareaguju správně. Protože pokud nejsem koncentrovaný nebo přemýšlím o něčem jiném, tak se na, špatně natočím nebo špatně prostě sklopím raketu a e, udělám nějakou chybu. Takže proto je důležitý Být v tom přítomném okamžiku, tady a teď, protože tam jsem jedině ve flow. Jinak, jako ty správně nevodečteš tu realitu, která okolo tebe je pohne, jedině, jedině v přítomném okamžiku ty vodečteš. No a teďka, jak to souvisí s tou neurobiologií? Jo? S tou s to, s to souvisí tak, že vlastně v momentě, kdy ty seš v pohodě, vlastně a um, daří se ti a seš v tom flow a soustředíš se, tak se právě generují ty hormony endorfin, dopamin, pokud je to třeba individuální sport, serotonin, to je ten hormon sounáležitosti, pokud je to sport týmový, a oxytosyntéza zase hormon uh, vlastně důvěry, jo? jako to třeba je u fotbalu, basket a tak dále. No a neurobiologie v tom případě vlastně to má velmi blahodárný vliv i na to tělo, na tu tvoji fyziologii, na tu biologii. Jo, prostě. A tak to je, když to tak není, jo. když jsi třeba nervózní z čehokoliv, jo. Tak, tak, se to otočí, jo. Mně se často ptají lidi, můžu být přemotivovaný moc? Ano, můžeš, jo. Protože ono se ukazuje, že na to, aby ty jsi byl v tom přítomném okamžiku, tak ty ne, nesmíš být úplně jako klidný jako apatický, ne. Ty musíš vygenerovat takovou špičku adrenalinu, tomu se říká ju adrenalin, kdy vlastně ty, jo, jako je, je, to optimální úroveň toho stresového hormonu, toho adrenalinu, kdy, kdy, kdy podáš optimální výkon. A to je právě to, když seš v tom přítomném okamžiku, když seš v tom flow. Pak, liže, dám příklad, jo, hraješ, hraješ tenis a dedi to skvěle úplně, jo, ten zápas. A pak najednou uh, ten tvůj soupeř dá několik balonů za sebou a tebe to začne ten červíček. ten on se těka chytil. Co se stane? Co když to teďka vyrovná? Co když to celý otočí? Co když, co když, co když? A toho adrenalinu už se generuje moc a tudíž ten výkon začne prostě padat. A většinou se to prostě celý otočí, ty znervózníš a nedáváš, už se nevrátíš do toho přítomného okamžiku. Tak to přesně funguje. A, a pak se samozřejmě, když jsi vystresovaný, tak se generuje kortizol, který má velmi špatný vliv na to tělo, ale má velmi špatný vliv i na tu mysl. Jo. Protože pokud, a pokud ten stres je opravdu takovej úplně až za hranu, tak ty přestáváš přemýšlet logicky, takže děláš totálně jako kraviny, chyby prostě a tak. Jo. Takže je potřeba se rychle zase vrátit do toho, do toho přítomného okamžiku. Často třeba tenisti, já to vidím v televizi, že jo, tenista hraje, hraje nebo tenistka a teďka najednou začne mít strach a to je vidět, protože třeba je na příjmu a začne dechat takhle pomalu. Tam to zablokuje bránici, tady ten dech, takže tebe začne píchat za chvíli v boku a začne, Ježíš Mary, já už nemám žádný síly. To není často tím, že už nemám žádný síly, ale tím, že ten spouštěč je strach. Je potřeba se párkrát zhluboka nadechnout nosem a zhluboka vydechnout, rozhejbat tu bránici a dáte se do pohody, protože pro tu opici je to signál lvy a tygři jsou pryč už, jo, jako samozřejmě z historie, ne, teďka žádný lvy a tygři nemáme, ale tenkrát to tak bylo, že on, když nám hrozilo to nebezpečí. Takže takhle to je, takže oba dva, jak ten vlastně trénink té dovednosti, tak ta neurobiologie, trénink té hlavy, jsou nesmírně důležitý, protože pokud nemáš pořádku tu hlavu, tak můžeš být na tréninku mistr světa, ale nedáš to na tom zápase. Jo? To jsou ty tréninkové typy, se tomu říká. Ano, ano. Ty si uh, zmínil teďko stres a já jsem si uvědomil, že spousta mých hostů, mm -hmm. profesionálních sportovců, říkala, že uh, tréma není špatná. Mít trému pod kontrolou, Jasně. je dobrá věc. Uh, zase na druhou stranu si zmínil strach. A já jsem byl na nějakých kurzech, kde vlastně hmm. mě ukazovali to, že strach, práce se strachem je postupuje takovým způsobem, že vlastně strach je založený na iluzích. A ty si to teď zmínil. To protože tak? v té hlavě se ti začínají tvořit ajo, různé, ajo. různé ty varianty. Co kdyby, co kdyby, co kdyby. A ten prvotní, ta prvotní příčina toho strachu úplně zatím je, že já nakonec budu mrtvý. Jo, mi tomu prohraju. Je zápas, přesně, přesně tak. Je takovýhle způsobem je to, i ta práce je, s ano, strachem, je to, jak to vidíš ty? Je, je, je to přesně tak. Kde se vzal stres? Stres se tady vzal tak, že vlastně ta matka na nám nadělila tu opičku. No to není opička, je to taková malá fazolka v našem mozku tady v záru, které se říká amygdala. A ta amygdala, pokud našim předkům, před mnoha tisíce let hrozilo nebezpečí, tak jim říkala, pokud vlastně máš zbraně a sílu, bojuj, pokud máš jenom sílu, utíkej, a pokud nemáš ani zbraně, ani sílu, tak se někde schovej. Jo? A takhle se zrodil stres. A stres vlastně je, a to je daný evolucí. Dneska, když má člověk stres něčeho, tak vlastně my si pořád myslíme, že nás to může ohrozit na životě, což je nezmysl. Jako jo. Ale pokud ta hlava není trénovaná a ty lidi nemají jakoby základní poznatky, jak pracovat se strachem, tak to tak není. A teďka si dáme příklad. Já když řeknu, já mám strach, tak v podstatě říká moje logická část mozku předá řízení té amygdale, té opici, aby to nějak vyřešila. Udělá prostě paniku a my se tomu strachu vlastně oddáme, poddáme a je konec. Pokud řeknu já pozoruju svůj strach, jedno slovíčko, ale dělá velký prostě rozdíl, tak vlastně já říkám, moje e, racionální část mozku pozoruje to, že by rá, ta opička ráda vyhlásila nějaký poplach. Takže se můžu zeptat, proč mám ten strach, čeho se já vlastně bojím, a pak jsem schopen něco dělat. Dám příklad. Já jsem lítal každý rok vlastně tak 200 letů v Microsoftu. Jo. A měl jsem opravdu, jako když byly větší turbulence, tak jsem měl velký strach. A ten strach fungoval tak, že jsem se bál toho, že se budu bát ještě víc. Mm -hmm. Rozumíme si, jako. Ale v momentě, kdy jsem vlastně si řekl, dobře, tak teďka, když jsou turbulence, tak, má, tak, má, tak jsem taky vystresovaný, začne mě být srdce, zablukuje se bránice. Ale já vím, já ten strach pozoruju, ale já vím, že se musím rozdejchat. Hluboký nádech, hluboký výdech, rozejba bránici a sklidnice prostě. Jo? A, a, kdybych řekl, já mám strach, tak, tak, to bylo stejný jako v minulosti. A je to úplně stejný i v tom sportu. Je to, to, je úplně normální. Jager má strach, Federer má strach, kdokoliv jako má strach ale umí s ním pracovat. Lev má strach. Co udělá lev, když má strach? Stoupne si jako lev a zařve. A člověk může udělat to stejného. Spousta obránců fotbalových nebo bránkářů, když dostanou gola, sklopí hlavy, schoulej se jako ramena, prostě koukají do země. Golman Bayernu Mnichov, který má 40 let, když dostane góla, vezme míč a vykopne ho co největší. Protože jde do toho pořád ještě bově. Proto já říkám, že šampion se cítí jako vítěz, i když momentálně prohrává. Řada lidí mě za to napadla na sociálních sítích, že jsem blázen, že to není možný. Já neříkám, že je vítěz, já říkám, že se cítí jako vítěz, jo? Protože o čem to je? Mentální odnos je o tom těle a to tělo, to je dáno vlastně e, zase tou evolucí. Já, když stojím rovně, koukám prostě před sebe a tím tělem zaujmu co největší poběm jako okolo sebe, No, tak se vyloučí o 18% jíst testosteron, kortezoldilu u 16%. To je profesorka Mi kary tohle to dělá. Jako, jo. Takže o jednu třetinu já můžu vlastně ten výkon ovlivnit tím postavením těla. Patrik, když nastupuje teďka, tak má ruce v bok, takhle prostě, jo, jako, protože mu to dělá, se cítí dobře. Jo. Pak je to ten dech a pak je to samozřejmě ta mysl. Jo. Ale je to tak, já se můžu cítit jako šampion, i když prohrávám, protože se nevzdám. Podívejte se na Novaka Djokoviče když hrál, a teďka nevím, jestli to bylo v Římě nebo v Paříži, prohrával prostě e, s Rafou, s Rafalem Nadalem, prohrával 5-0 v prvním setu, pak to teda celkově vyhrál, ale prohrával 5-0. Ten Djokovic tam pořád chodí jako lev na tom kurtě. Jo? A o tom to je. To jsou a těch sportovců, který to takhle mají a dokážou to, moc není, ale je to tak, jo. E, podívejte se na Lukáše Krpálka, našeho dvojnásobního vítěze, prostě olympijského mýho kamaráda e, v judu. Stejná věc, jo jde tam prostě na to tatami, roztáhne ruce, aby prostě vy... samozřejmě, že má v sobě pokoru, ale o tom to je prostě, aby se cítil dobře, no a samozřejmě, že ten soupeř to zase vnímá tak, ale... No, tak ostatně to vychází z přírody, ty zvířata se tam tak jako to aby zvětšili je to, rožně, je to, je to, je to, je to a tak, je to zahnali tak, je to toho soupeře. Tak, no. jo, takže to jsou pak jako instinkty, hmm. působíme na ty instinkty zase toho soupeře. Přesně tým, tak. Tím tím způsobem. Hmm. Měl jsi Honzo, v práci se sportovci třeba nějaký případ, kdy se ti to nepodařilo a nemusíme říkat konkrétní jména, spíš o co se jednalo, kdy si cítil, že ta spolupráce se nedaří, že ten člověk se nechce změnit a že se nechce posunout. To, to, a co, v čem to bylo? To, co je vidět, tak ty lidi, kteří se tomu opravdu věnují poctivě, tak, tak dosahují těch výsledků. Ani Lukáš Rohan třeba. Ani Saša Šupenič je netypovali žádný novináři v té desíce sportovců, který mají získat medaile, a oni získali. Jo. Takže to je potřeba tohle, je potřeba se tomu opravdu věnovat. Protože já, já, dávám nějaký nástroje, to používání těch nástrojů a to, aby se tomu ty lidi věnovali, jo. třeba procvičovali ten dech a tak dále, tak je na nich. Samozřejmě, že prostě se to někde jako daří víc, někde se to daří jakoby míň, ale jde o to, aby ty lidi, mě, mě zase, já těch sportovců mám tolik, když třeba někdo řekne, hele, já už prostě to nebudem dělat, nebo tak, což se jako nestává, jo. Ale důležitý je, aby ty lidi tomu věřili, že jo, jestli budou pak dělat s nějakým jiným mentálním koučem, to je úplně v pohodě, ale aby ty lidi věřili tomu, že to je důležitý. Jako jo. A já si myslím, že stále více a více sportovců tomu věří a více a více trenérů, jo. že třeba před 6 lety to tak nebylo, jo, protože tohle to bylo hlavně ve Spojených státech, teďka to přicházelo do Evropy, ale myslím si, že se to hodně mění a že ty, že vlastně ty lidi, to, co třeba je jiný ve Spojených státech, tak tam mají třeba můj dobrý známý vlastně Michael Jervis je uh, psychologem sportovním Seahawks, což je americký fotbal, v světlu vyhráli i vlastně, uh, vyhráli Super Bowl. Jo. Tak to chci říct, že vlastně tam v té Americe už jako týmy mají ty sportovní psychologie nebo mentální kouče a tak. To tady moc není, nebo je, ale je to spíš jako já, já to dělám s jednotlivými oddílama třeba, ale je to formou nějakých přednášek, ne že by to bylo vlastně jako pravidelně. I když třeba ve fotbale mě to zase vyhovuje, protože tím pádem já můžu s jednotlivcema dělat z několika týmů. Jo? Jako, prostě protože dělám s jednotlivcem, nedělám s celým manšaftem. A proč to tady tak, tak to je? Proč tady není uh, zájem tady o této tý spolupráci? Já, Nebo... já bych řekl, že, že to prostě, je to obecně. Hele. Míšo, je uh, v americe dneska každý druhý člověk má svého psychologa nebo psychiatra protože ten tlak na ty lidi je ohromný a přichází to do západní Evropy a tak dále náš mozek dneska za jeden týden zpracuje tolik informací jako mozky našich předků před 100 lety za celý život jo. takže ten, ten tlak a ten ten tlak je vlastně exponenciální takže my potřebujeme vlastně někoho že s kým se můžeme o těch věcech poradit a, a, a vlastně se i naučit něco o tom o tom mozku a o tom tom sebe poznání jako já si, já si domnívám že to že, že to jako pomalu sem přichází ale je to taky daný určitou jazykovou vybaveností trenéru prostě o který jako samozřejmě je spousta trenérů, který umí anglicky německy a tak ale není to třeba u té mládeže a tak to ještě není úplně jako jasná věc a tak tak obvyklý. Jo. Ale říkám, fakt se to jako mění a docela rapidně. Mm -hmm. I, ten, I ten vztah, který, že já vlastně školím trenéry v různých prostě klubech. Teď jsem měl třeba Olymp jako vlastně asi spousta jako trenérů a tak. Takže jde to správně směrem určitě. Ve svém podcastu pravidelně zmiňuji komraterapii a není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, Komora podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, tvorbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu z komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětů, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udržel si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O Komra se dozvíte víc na mém webu atleticlongevity.life, kde o svých zkušenostech s Komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z Komra přístrojů. Mrkněte na to! Kde ty sám čerpáš ty znalosti, hmm. odkuď? Jako jestli, jestli samozřejmě chápu na jednu stranu, že máš obrovské zkušenosti z top managementu a na druhou stranu předpokládám, že ji dál se vzděláváš. Jaký máš oblíbený třeba filozofie, ze kterých Uči, čerpáš, nebo metodologie? Hmm. Určitě. Systémy, no, já vlastně, co se, co se týče jakoby mentálního coachingu a vůbec teorie flow a peak performance, tak by byly asi dva, který bych jmenoval profesor Erickson a Steven Kotler. Ten asi je teďka vlastně 30 let zkoumá, flow, jo, jako a um, prostě je absolutní top, top, top. Takže knihy, trénink a tak dále. Potom jsem si zase vzal, protože jako jedno ze sportovců, který ho považuji nejenom tý v tom jeho sportu, ale obecně za jednoho z nejlepších sportovců dějin je Michael Jordan, takže jsem se dostal k Timu Growerovi, což je jeho vlastně byl 15 let jeho, jeho coach a to jsme tam měli dokonce i nějaký čas na jedna k jedný, že jsem se mohl nějaký věci, bylo nás tam víc, ale zeptat to bylo vlastně online. Je to je další člověk. Potom z hlediska neurověry tak je to určitě Andrew Huberman, absolutní top, top člověk, doporučuji všem, kteří se o to zajímají, tak se podívat vlastně na jeho, na jeho podcasty, Fantasticky už zmíněnej Michael Jervis. Já jsem třeba, ale taky byl půl roku na online tréninku sportovní psychologu UFC Barcelona, jako nevím, jestli tady nějaký trenér další to obsah. nebylo to úplně jednoduchý, musím říct. Jo. Oni mají tu akademii. A jo, jo, ta je? akademie, jo, jo. Barča, Barča Innovation se to jmenuje, mm -hmm. jo. A, a potom samozřejmě já se učím spousta věcí u těch sportovců, protože každý den jsou nový story, nový zážitky a tak. A já se i snažím to šířit mezi ně, co mě řekne třeba jeden. Ne, ne nějaký osobní věci, to ne, ale z toho sportu, jo. Jak, jak to prostě, jo, aby, aby se poučil. Protože já jsem udělal spoustu věcí dobře, ale udělal jsem velký chyby. Třeba vyloučení Patrika Šika, utkání s Velsem byla moje chyba. Jo. A řekl jsem to na rovinu i třeba na, na televizi prima, jo. Protože Patrika nikdy nikdo nevyloučil od žáku. Nikdy nebyl vyloučen, jo. Jenže já jsem, a tak jsem si řekl, dobře, no tak, tak to nebudeme se si těmi situacemi zabývat. Jenže v momentě, kdy ty se staneš rozdílovým hráčem, což se stalo samozřejmě už, tak po tobě jdou a provokují tě. No takže já jsem mu necvičil na ty provokace, že nemůže reagovat okamžitě, ale nádech, výdech zase a pak reagovat logicky a ne emocionálně. A byl vyloučený. Takže tohle to, to beru na sebe. Jo. Ale jsou to prostě zase jako věci, kterýma se člověk učí a už už tu, už tu chybu vlastně dál neudělá. Takže to, to, to je tohle. A potom já mám fakt jako velký talent na to, jakoby převádět věci z jednoho oboru do druhého. A já ještě třeba učím s Pavlem Pumperlou. Takový kurz budování úspěšných týmů. Pavel Pumperla byl že jo, dlouhou dobu kapitánem basketbalového reprezentace, velmi úspěšným. Vlastně hrál i se Satoranským a tak. A on je, má i vystudovaný asi tři vysoké školy a tak. A takže my dáváme vždycky dohromady, jako si vyměňujeme hodně zkušenosti, sport, prostě biznis a tak, jo. tak. Takže to je to je tohle. A potom ještě jedna věc, který taky hodně čerpám, jak vlastně funguje lidský mozek. My máme té kolegyně Katka Novodná. před v roce 2017 jsme začali učit kurz o demikání dětského potenciálu. Vyškolili jsme 8 tisíc dětí, kde vlastně odhalíme ty talenty, oni si udělali takový test. A pak vlastně na úrovni samozřejmě 7, 8 letých dětí, už jsou tam i větší, je koučujeme, jak pracovat s tím mozkem a jak využívat ty talenty ve škole a tak. Jo. A to je pro mě taky velká škola jak vlastně na těch dětech je vidět. A oni jsou navíc upřímní, řeknou všechno, jak to prostě vidět. A tak. Takže jako fakt se snažím se učit pořád a z každý, z každý situace nový. No. Zajímají tě nějaké ezoterické směry? Rozhodně, rozhodně. Já hmm. jsem, já nejsem vlastně člověk, který by razil jako jedno náboženství, ale mám zmáklýho Ježíše Krista, mám zmáklýho Budhu, jako zmáklýho. Jak, jak, jak oni na tyhle věci nahlíželi. Ano, ano. Takže třeba, kdybychom si vzali Budhu, tak co se týče vlastně toho, co říkal on, tak on bojoval vlastně, že ho chtěl odstranit utrpení. No, ale ne. Z okolo světa, ale sama ze sebe. No? A říkal, že na to je potřeba, aby jsme tu mysl řídili, tak ji musíme sledovat nejdřív. Jo? To prostě sledovat mysl, která myšlenka co spouští. Pak, když sleduješ mysl a, a můžeš ji korigovat a řídit, tak jedině tehdy jsi v přítomný okamžiku. Pokud jsi v přítomný okamžiku, tak jedině tehdy odráží tvoje mysl správně realitu. To je to, co jsme si říkali. Potom jsi schopen vlastně z té dlouhodobé paměti si vytahovat i správný údaje. Jinak si něco vytáhneš a neodpovídá to tomu. Jo? pokud vlastně správně vnímáš realitu, tak vidíš, že se všechno okolo tebe mění, jo? Je to prostě furce něco mění i při tíře. A pokud vidíš, že se všechno mění, tak na věcech nelpíš. A to nelpění je zásadní věc k tomu, aby například ten tenista přijal to, že ten minulý míč prohrál, a ne, že mu to bude vrtat hlavou dalších pět gemů. Rozumíme si mm -hmm. jo? Ty můžeš udělat to, že se okamžitě vrátíš do toho přítomného okamžiku, bez ohledu na to, jestli vyhráš nebo prohráš ten předchozí míč. A protože ten je důležitý, ten další, ten minulý, já vždycky říkám sportovcům, tady máte skóre toho zápasu, máte někde na stěně, jo, a nebo na tom, na tom ukazateli. Ale mentální skóre máte v hlavě, to je to, co uděláte, jo, prostě, že od teďka dál, jo, to, že jo tomu se říká skóre tvoje životní, tomu se říká v karma, <gum> jo. Tak to je, to je jo, vlastně skóre životní, jo. Ale to, že máš nějakou karmu doteď, neznamená, že tvoje budoucí karma bude to, protože ten mozek je neuroplastický, to znamená, cokoliv, jakkoliv tam máš zadrátovaný, jo tak když začneš jinak přemýšlet, dělat jiné věci, jinak trénovat a tak dále, tak se to, ta, te, ten mozek vlastně dá přeprogramovat. Takhle, jo, prostě. No, takže, takže ta, to je, tohle co třeba bude. Takže tohle mě zajímá. Já prostě doporučuji meditace, dělám jogu, tajči, všechny tyhle ty věci, protože naši předkové, hodně lidí je prostě úplně unešených, jak ty technologie, jak to všechno funguje. Ale přátelé, jako lidský myšlení se tolik nepohnulo. Naši předkové přemýšleli velice kvalitně, neměli v tu chvíli na to ještě takové technické prostředky, aby to třeba rozšířili, jo. A když si vezmete Da Vinciho, Da Vinci zabrousil do každého toho boxu hodně do hloubky a pak ty boxy dokázal prostě fantasticky propojovat, jo. A co dokázal na základě jakoby znalostí v té době, jo. My samozřejmě se musíme, protože my, my zažijeme v životě, je strašně i na těch sociálních sítích je strašně moc šumu, jo. Já si myslím, že třeba hodinu denně jako vyhodím z okna. Jo, že tam furt, že, že, se koukám na nějaký Určitě blbosti, no, jo, nebo drby, jo. Jako, jo. prostě tak to je, ale hmm. to, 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 si ta doma nese prostě. Uh, ty jsi zmínil třeba situaci, kdy uh, Patrik Šik reagoval okamžitě uh, na nějaký dění Jasně, a no. kvůli tomu jeho uh, Na čem jiném selhávají vrcholoví sportovci? Hmm. Tak musíme se podívat vlastně, kde se bere stres a kde se bere strach. Jo. Když půjdeme do historie, tak naši předkové to měli tak, že když někdo udělal nějakou chybu, tak ho vyhodili z té tlupy a to pro něj znamenalo smrt. A tohle v podstatě my si neseme tou evolucí sebou. A protože neučíme tyhle ty věci, jako je sebepoznání, jak to vlastně funguje, že to tak vůbec není. Že vlastně ta opice v 99,99% případů rozehrává zcela iluzorní příběhy. Jako jo. Tak se toho bojíme. Jo. Takže vlastně tomu se říká FOPO, jinak Fear of Other People Opinion, že se bojíme toho, co si řeknou ty ostatní lidé. A díky tomu my si demonizujeme chyby. A máme strach udělat chybu. To je fotbalové mužstvo, který třeba dostane góla a teďka je 15 minut do konce a oni místo, aby co nejvíc stříleli, tak si začnou nahrávat. Jo furt si nahrávají mezi sebou, protože se bojí vystřelit. Co když, tyvá, to nedám, jako. Tak řeknou jedinou šanci a tenhle ten to zkazil, jako. Je to je to, Fopo, je největší vlastně driver, že my se bojíme a demonizujeme si to. Takže to je jedna, jedna strana, co se děje v té hlavě. A teďka druhá strana, co říká moderní neurověda, co říká třeba Andrew Huberman, že... Chybama se člověk učí nejvíc, protože v té hlavě, když uděláš nějakou chybu, tak vlastně ten mozek vygeneruje, tomu se říká neuroadrenalin, který generuje hlava, a udělá takovou špičku, to je taková mentální poznámka, tohle je důležitý, to si musí zapamatovat. Jo. A tím pádem v momentě, kdy ty, ty jsi schopen, ano, tohle byla chyba, ale jedeme dál, jo. prostě jsem schopen se vrátit do toho přítomného okamžiku, je dál, tak hraješ dál. Jenže řada hráčů udělá nějakou chybu a pak se bojí, a pak se bojí třeba další zápas a tak dále. Takže se bojí chybovat. Jo. Je to, ten stres plyne z toho, že se bojí, co si řekne trenér, co si řeknou diváci, co si řeknou média a ten tlak je větší a větší. Jo. Proto vlastně se bojí. A to, co já jim říkám, ne. Jako jediný, co ty můžeš ovlivnit, ty neovlivní, co oni si řeknou. Ty ovlivníš jedině svůj výkon a ten ovlivníš jedině tehdy, když tě to bude bavit, budeš tomu mít mentální pouto, budeš klidný, budeš cvičit tu hlavu a tak dále. A prostě nějaký góly dáš, nějaký kvůli Ten Michael Jordan, který ho jsem zmínil, tak v té knížce, že ho říká, já jsem prostě spoustu těch jako šestek nedal, jako mm -hmm, prostě, mm -hmm. to, jako tak to je. A Takže tohle, toto je, to je hlavní důvod a hlavní vlastně spouštěč, že proč potom oni si jako přestávají věřit, že že nejsou schopní, že furt by ta hlava je v té minulosti, kdy uděle nějakou chybu, jo. Ono to doslova funguje tak, že ta v opice říká, tyhle, zkazil si to minulé, tak už nekopej tu penaltu, protože by si mohl zkazit zase. A vlastně ten člověk se nevrátí do toho přítomního každého. A nedej bože, když mu teda trenér řekne, běž tu penaltu kopat, tak ji pravděpodobně zkazí. Jako jo. Prostě. Tak to je. Jo. Tak a z tohohle důvodu, jo, mentální odolnost je o dvou věcech. Je to o kvalitě soustředění a ty se můžeš jedině kvalitně soustředit tehdy, když se nebojíš, když se bojíš. Strach je vždycky z něčeho, co se stalo nebo z něčeho, co se stane. Jakmile jsi tady a teď, nemáš strach. Tam ta opice nejde, to je tvoje teritorium, to je, tve, to je teritorium toho logika. Tam ta opice prostě nejde. Takže když jsi tady a teď, v pohodě. A takže je to o vlastně kvalitě toho, co natrénuješ, to, co máš v té paměti. A pak, jak moc jsi schopen se soustředit a, ty, a, a být v tom flow. A ty se vlastně soustředíš tehdy, když se nebojíš, jo, prostě. Když se nebojíš, když to zpracuješ, když si prostě řekneš, teď je to kravina, že jsem to nedal minule, tak si prostě to neznamená, že, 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 že budu prohrávat prostě dál, jako. Ale bohužel to takhle, a to není jenom u českých sportovců, to je obecně, no, prostě. Víš, co mě fungovalo? Uh, hmm. Já jsem hrával dlouhá léta Hans Palka 5 hmm. plus 1. Nej, nejsem dobrý nádělý, fotbalový hráč, ale fotbal, prostě no. ano, ale chtěl jsem být, chtěl jsem se lepšit. Opravdu jsem do toho investoval strašně moc času a úsilí. A uh, hrozně mě fungovalo to, že jsem se začal soustředit na. na Všechno, co udělám dobře v tom jasně, zápase, jasně. obrátil jsem ten postup. Hmm. Jo, že jsem A říkal jsem tomu, tomu build-up, že jsem buildoval vždycky. A udělal jsem dobrou věc, jeden, jeden stupínek A představoval jsem si, jak jsem šel po těch schodech. A hrozně mě tohle to jako je, je to, fungovalo. Je to tak, je to tak, Míšo. Já třeba sportovcům říkám, já říkám, hele, tobě, když se jim daří, tobě se jíka daří a to daření, to je jako, když vylezeš nahoru na kopec a uděláš malou sněhovou kouli a spouštíš dolů a ta koule se nabaluje a nabaluje a je velká. Jako, tomu se říká pozitivní momentum. Jenže co se stane dole? Ta koule někde narazí. Rozumíme si. Jo? A teďka jde o to, jestli ten sportovec má mentální a fyzickou sílu na to, že vyleze na ten kopec a spustí další kouly, nebo vyleze jenom do poloviny toho kopce, nebo zůstane pod tím kopcem. Jo? A takhle to přesně funguje, protože ty si nemůžeš myslet, že budeš pořád vyhrávat. Proto já tvrdím, že ty skuteční šampioni se cítí jako vítězové, i když momentálně prohrávají. Ronaldo, když prohraje v té soutěži o ten zlatý míst s což se stává jako jo, tak řekne, ale i sám sobě, ale já jsem nejlepší fotbalista na světě. Možná, že to v tu chvíli neplatí, ale jako co, čím se to měří, že jo. Ale pro něj, pro jeho hlavu to prostě platí. No to je to zase o názorech to... jiných lidí, kteří říkají, je, jo, tamu, tady tomu to dáme. Jo, Ano, přesně, tím, on, jak... on se zajímá o to co on si o sobě myslí, že je prostě nejlepší na světě, jo, jako toho je, že on na YouTube je toho spousta. A nebo i o těch číslech, který dosahuje, protože on překonává všechny možné rekordy Cest a ten rekord dá. je číslo, který je napsaný. Není to o tom, že 10 žurnalistů se rozhodlo, že dá tady tomu je, ten Zlaté je, je to, je to tak, je to tak, jo. Předpokládám, protože... že asi takhle nějakým způsobem pracuje na tom. Jo, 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 rozhodně, rozhodně, rozhodně. A na, na, na tom Ronaldově je krásně vidět, on až 90% času je vlastně v tom flow, když ho měří. Možná, že teďka už tolik ne, jo, jako, ale, ale to, to tak je, že on vlastně krásně na internetu je, že jo, jak mu centrují, zhasnou světla během toho a on to pořád jako je schopen odhlavičkovat a dávat góly, protože ta hlava poslední vlastně, co, co ta hlava zaregistruje, jakým úderem ta kopačka kopne do toho míče a on spočítá hlavou trajektorii. To, to je všecko, to, protože to odhlavičkoval tolik, tak to, to tam má všechno vlastně tohle z toho uložený, Honzo, abych ještě jednou hmm. uh, pochopil to flow, protože uh, já jsem se spousta uh, různými hosty, co, no. tady, co jsem tady měl, tak jsme mluvili o tom flow a každý má na to nějaký svůj náhled. Uh, já to chápu tak, a vrátím se k vlastně k té knížce uh, vnitřní hra tenisu, hmm. Uh, tam ten uh, Gauway uh, vysvětloval, no. že když uh, dokážeš vypnout hlavu a nechat tělo dělat to, co vlastně to tělo umí nejlíp, protože máš natrénovanou už za yes, sebou těch yes, yes. 10-15 let, ano. Uh, tak pro mě je svým způsobem tohleto ten stav toho flow, když nechám to jo. tělo dělat to, co umí nejlíp, než uh, uh, zase zásahu toho ano, flow. Hlavy. Jsou, flow vlastně uh, je okamžik, kdy ty děláš něco, co je poměrně těžký pro tebe, těžký zápas třeba, ale využíváš maximálně svůj talent. Jo. A je to vlastně dvě věci, které jsou jako důležité v tom flow, že čas, jak kdyby se zastavil, ty seš tady a teď, jo. proto se tak dobře soustředíš, jo. ty vlastně nepřemýšlíš už jako, protože si vybíráš, jo, to jedeš na automatického pilota, rozumíš si, to, to není jako, že bys to uh, úplně stejný, Jan Pirk, můj dobrý kamarád, kardiochirurg, úplně stejný, jo. On už každý pohyb je, protože operuje 40 let nebo ještě víc než 40 let, tak to takhle, tak, tak to takhle, takže jsem tady a teď. A druhá věc je, že je vypnutá ta opice, protože když jsi v tom přítomném okamžiku, tak je vypnutá ta opice. A hodně lidí, si myslí, že když jsi v tom jakoby optimální výkonu, v tom flow, že ten mozek kmitá, že jede rychle. Není to pravda. Jo. Tvůj mozek je v úrovni alfa, 8 až 12 Hz, a nebo dokonce u úroveň teta, to je pod tím teď 4 až 8 Hz. A je to z toho důvodu, aby si mohl vlastně, ty vnímáš v tom flow všemi smysly. Proto je ten zážitek takový jako hluboký. Jo? A důvod, proč se ti zdá, že se zastavil čas, tak je ten, představ si, že jedeš 100 někde, 150 jako na dálnici, na brzdu a jedeš 100, tak se ti v tu chvíli zdá, že jede 60. Takový to relativní prostě zpomalení. Jo. Proto třeba ten Ronaldo, když je v tom flow a jde kopat penaltu nebo přímý kop, tak se mu vlastně zpomalí pohyb toho golmana a on je schopen prostě podle toho korigovat, kam to, kam to bude prostě rád. Jo. A to flow není jenom ve sportu, umělci tomu říkají třeba umělecké vytržení, jo. ve sportu se tomu říká, že je v zóně, že jo, prostě. Ale e, dá se to samozřejmě prostě e, to flow natrenovat. A je to hodně lidí, kteří prostě mají rádi to, co dělají, ten sport, mají k tomuto emoční pouto, tak se do toho flow dostávají jednoduše, hodně často právě proto, že nemají vlastně strach, protože říkají, to jsem já vlastně, já z té auta jsem autentický, já využívám svý talenty, jsem to já, nemám se čeho bát prostě. Jsme v podcastu o sportovní dlouhověkosti. Mě by zajímalo, jak vnímáš, jakým způsobem se mění psychika sportovců, se kterými spolupracuješ věkem. Hmm. Tam je několik zajímavých záležitostí. Samozřejmě, že ten sportovec, tím, jak vlastně získává zkušenosti, tak se stává klidnější, nebo palná většina z nich se stává klidnějším jako... Jo. Pak další věc, která je velmi zajímavá, kterou dost často jako využíváme, v momentě, kdy ten sportovec má dítě nebo dokonce dvě děti, tak vlastně já říkám, ty to můžeš využít v tom, že zase ještě k dalšímu sklidnění, že vlastně většinou si může říct dobře, tak ten fotbal nebo ten tenis je důležitý pořád pro mě, ale jsou i další důležité věci. Jo. Mám to vlastně jakoby. Takhle rozložený, jo. A to mi často i oni říkají když prohraju, no a tak přijdu domů, už se, tě, se těším na ty děti, tak je to taková jako rovnová, tak, takže tohle je rozhodně. No a potom, potom je to, že jo, já nevím, u toho Jardy Jágra, to je fenomenální, ten prostě tu dlouhodobou paměť má naplněnou tím všechno, co odehrál. A pak samozřejmě on už jako není asi tak rychle jako ty ostatní, ale ví přesně, co má dělat prostě. A baví ho to, jo. On má, on má obrovský emoční poutok té činnosti. Takže ten rozdíl je opravdu v těch zkušenostech. Ty, ty je to, no, je to protože ty mentální dlouhodobý... odolnost je přesně o, jo. ty, o těch zkušenostech, o té dlouhodobé paměti, jako co tam mám, a o té schopnosti být tady a teď v tom přítomném okamžiku. A ta u těch, když se tomu ty sportovci věnují, tak se i z, samozřejmě s věkem zvedá. A třeba i takové věci, jako ty děti, protože toho člověka sklidněj, jo, tak, tak vlastně pomáhají. Co bys řekl tím pádem automobilovému závodníkovi, který do těch 25-30, dokud neměl rodinu, tak byl na vrcholu a pak se mu narodili děti? a Říká se to taky ve Formuli 1, že to ovlivní hmm. hrozně ty piloty, že tolik neriskují. Je to, je to tak, já to vidím i třeba u já nevím, u uližování nebo u, u, u akrobatického lyžování, jako u, u, u těch sportů, kde v podstatě je to víc riskantní. Tak co my víme, a to právě vyskoumal ten Steven Kotler a uh, poslední kniha Art of Impossible můžu doporučit, umění nemožného, uh, tak zjistil, že tam, kde opravdu ten člověk, jako je, je to hodně riskantní ten sport, tak to flow je hodně hluboký, ty prožitky. To je, to je na to zajímavý. A jinak tohle je docela normální, že když ty sporty jsou opravdu takový, že uh, jsou takový jako mezní, takže v momentě, kdy se třeba vdá ta sportovky nebo ten sportovec se vožení mají děti, tak to nechají. Některý, některý ne, ale některý toho nechají právě z důvodu té rodiny. Dá se jim nějakým způsobem pomoct třeba právě těm aby automobilovým závodníkům, aby, aby to, se překonávali dál. Aby, aby, to, aby, to, aby v tom dál pokračoval. Ano, ano no to je vlastně. No no. To je vlastně rozhodnutí každýho. Pokud je to opravdu tak, že je to jenom ta Amygdala, která říká: Hele, už bys to neměl dělat, protože máš rodinu a tak, jako jo, tak s tím se dá samozřejmě prostě pracovat, protože jako si řekne dobře, tak já jako, že udělám všechno pro to, aby to bylo maximálně bezpečný. Jo? Protože kdyby si tohle jako lidi říkali, tak třeba nebudou piloti ani lítat, jo? V jako, As a s má tak. Jako. Jo, prostě. A, aby, aby, aby vlastně ten člověk se s tím nějak srovnal. Já, a já si myslím, že to je i diskuze jakoby s tím partnerem v té rodině. Jo. Ale je to není to triviální tohle Já vlastně některý takový sportovce jsem měl, nebo, nebo i mám. A myslím si, že až jednou třeba se bože, nebo, nebo vdají, tak, takže prostě... Jo, ale ono to taky přichází Budeš mít co dělat. I, i s věkem, jo. <laughs> – Ne, tak ten, ty, auta, ty auta jsou zvláštní v tom, že, že nejsou tak omezený tím věkem, jo když budu skateboardiák a já vím, že, že starý měl třeba Martina Peká, tak to asi bude taky nějak dělat, ale ten skateboard zase, že jo, když už to bude, když mi bude 40, tak se budu dávat víc pozor a tak. Tam tu situaci znám jeho partnerku, tak myslím, že Martin to bude dělat. Jako... Že to bude dělat prostě, pořád, tak jo, jak to dělal vždycky. Martine, zdravíme. Protože ano, zdravíme Martina, to je taky jeden z těch ze sportovců, s kterým spolupracuju. Pracuješ nebo vytváříte si někdy s tvými sportovci nějaké rituály? Hodně sportovců tady mluví o tom, určitě, že má nějaké určitě, rituály. A v čem jim ne, určitě, nechávám to ale vlastně jakoby na nich. Já jim dávám třeba návody. Jo. Vememe si tenis. Dva takový důležitý okamžiky. Samozřejmě tenis je důležitý v tom, když hraješ, ale stejně důležitý jsou ty okamžiky, když nehraješ. Takže jeden z rituálů, který třeba já říkám tenistům, když je ten čas. Mezi těma míčema, což je asi 20 vteřin. Tak hluboký nádech a říct si, tady jsem doma a při výdechu tady jsem rád nebo ráda. Tady jsem doma, tady jsem rád. Pomáhá to vrátit toho člověka, jak mentálně, tak vlastně i tím tělem a tím dechem do toho přítomního okamžiku. Jo? Takže to je jakoby jeden, jeden rituál. A potom vlastně ty, třeba když se mění strany, tak já říkám, ty si tam jako musíš rychle odpočnout, občerstvit nějaký prostě citron nebo pomeranč na píce a tak dále, i zo stáru nebo něčeho jiného. Pak vlastně tak 20 vteřin nějaká jakoby reflexe a 20 vteřin prostě totálně už se jako soustředí vrátit zase do toho přítomného okamžiku. Jo. Já jsem měl tu čest strávit nějakou dobu s Rafaelem Nadalem a jedna vlastně z jeden z mých sportovců, Niky Bartuňková, tak je u něj v té akademii, jo. trénuje její strejda vlastně, jako ne, ne, pořád, ale bývá tam Tony Nadal, který trénuje i Rafael Nadal. A ten Rafael jako to bylo nejvící s Open před dvěma lety, tak to bylo velmi, velmi jako poučný, protože Rafael nadal je skutečně borec v tom, že zapomíná na ten minulý míč, si ho vyhrál nebo prohrál, vrací se do toho přídomně, okamžiku, jo. Snaží se být v tom flow i během toho tréninku. Snaží se ten trénink, aby byl hodně těžký. Jako prostě. A potom vlastně se mě ptali nedávno v nějakém podcastu v Británii, co si myslím o tom, jak, jaký on má vlastně ty rituály. To znamená, Česání vlasů, vytahování kratěsů, no lahve, se všechny jiné A, posobě, a různě. to je přesně, a to je to. To není, že by to jako musel, jako, ano, musel. Vypadá mohl až dělat, někdy neuroticky. Mohl jako, by prostě. dělat jiný, ale to je přesně je, to, jak se vrací on do toho přítomního okamžiku. To jsou jeho rituály na to, ano. Tady prostě je to tělo a, a jsem, jsem, jsem prostě tady a soustředí se. No. Takže rituály rozhodně jsou důležitý, protože uh, vlastně ty o tom nemusíš přemýšlet, jo. To je prostě, k tomu to patří. Že ty rituály tě pak vracejí do toho, do toho, do, toho, do, toho, do toho přítomní okamžiku. Jo. Takže rozhodně jsou důležitý. A jsou důležitý ty rituály i ráno, jo. Prostě, jo. řekneme si příklad, ty dva sportovci, jak Alex Šupenič, tak vlastně Lukáš Rohan, tak já jsem s ním a s mluvil v neděli a oni závodili v pondělí, jo, jako tak jsem řekl, a oni jako byli docela nervózní, tak jako na olympiádě, že jo. A tak já jsem řekl, dejte si, vemte si papír a doprostřed toho papíru si napište olympijské hry, to je ten zdroj i nervozity, a okolo toho si nasázejte, všechno si tam napište, co jste dokázali v životě. A ta hlava vlastně udělá z takového jakoby negativního zoom in, já mám strach z té olympiády, takový pozitivní zoom out, že ty si uvědomíš vlastně, co už si všechno dokázal a vyloučí se dopamin, jo? což je to, což je to když ty něco doděláváš, uděláš, tak se jako vyloučí a máš ale i dál energii. Jo. A ráno jsem jim řekl, a ráno začněte tím, že si pustíte něco prostě, co vás úplně jako, co vás jako pobaví, zvedne z posta, dobře a tak dále. Takže Alex měl nějaký videa, který mu posílala jeho maminka, se koukal, to vím. A Lukáš Rohan se díval na ten film, kdy hokejisti USA v roce 1980 na té olympiádě vyhráli zlatou olympijskou medaili. Takže, svanky. aby ho to jako našláplo. Takže, takže i takhle se to dá vlastně s tím pracovat. Vynikající tip. Děkuju. Hmm. Mně ještě napadá otázka, protože jsi zmiňoval i ženy, i muže, Jasně. sportovce. Rozlišuješ nějaký způsobem v té práci se ženami a s muži v tom svým přístupu? Používáš například, když jsme se dotkli toho, ty ezoteriky, například nějaký ženský a mužský princip a podobně? To, to, já to s nimi jako úplně necvičím, jenom doporučuju prostě a tak a většinu věcí, co dělám, tak jsou jako genderově e, vlastně nezávislí na tom, jak genderově, jo, to, to bych to, samozřejmě, že e, vím, že já nevím, jo, e, když třeba nějaká sportovky jako prohraje a je vytočená, takže... Že jo, ženy jsou citlivější, prostě jo, ale neprojevu, ne, není to nějak jako výrazně, že by to bylo, že by to bylo jak, jako jiný nebo tak, to si myslím, že, že není. Nemýmaš, no, ne nemnímaš ne, ne, prostě ne, ne, nějaký ne, ne, výrazný rozdíl. I v tom, i v tom, v, tom, v tvém přístupu není. Pro, ne, rozhodně, ne, jo, jako prostě ženy jsou vynikající prostě vrcholový sportovky, jako jsou vynikající maračerky, političky a tak ano, dále, jo, ano. Jako, takže ne, nevidím. Tam je, je jednu věc bych jako viděl a to je, ale to je daný historicky, že ženy mají hlubší intuici než muži. Jo? Protože e, ty ženy v historii museli hlídat ten příbitek, děti a tak dále. A když tam někdo přicházel, tak museli poznat, jestli jsou to přátelé nebo nepřátelé. Takže takový to, já to cítím v břiše, to je tomu, se říká anglicky gut feeling, tak ženy mají tu intuici hlubší trošku než, než muži. Muži ji mají samozřejmě taky. Jo? Prostě to, to určitě zná, že sedíš s někým, on něco říká, ale tady ti, tady ti najednou říká, hele, ale já tomu jako moc nevěřím. Jo, prostě, jo, Je to tak, protože první jazyk, který my jsme vlastně vnímali, byla řeč těla. To nebyla řeč mluvená, ta tady je zhruba 12 až 15 tisíc let. No a tudíž vlastně my jsme velmi citliví na tu řeč těla. A tomu se říká, když člověk něco říká a to tělo vlastně podporuje to, co říká, tak tomu se říká, že je v kongruenci. A když není, tak se tomu říká, že je v inkongruenci. A v momentě, kdy je v inkongruenci, tak člověk je schopen to poznat na tom druhém za 17 milisekund, říkají psychologové. To možná znamená, že ženy by mohly mít výhodu v tom, že dokáží lépe odhodno, odhadnout, kdy soupeř, soupeřka v tomto případě je v uh, horším stavu, než oni na například. to využít. na tohle no. tom třeba pracuju hmm. s Niky Bartuňkovou, který teďka bude 16, tak vlastně, aby odezírala trošičku na tom kurtě nebo i při střídání stran, jak ta soupeřka na tom je, protože ten body language vysílá signály, zcela jasný. Ano, ano. Když ještě zůstaneme u těch typů, a protože spousta z posluchačů podcastu jsou lidi, kteří dělají sport vedle zaměstnání, hmm. vedle rodiny. Máš nějaký tip pro takový lidi, kteří chtějí právě být úspěšní v kariéře, v rodině, ale zároveň by chtěli být i v tom sportu úspěšní sami pro sebe? Jo, jakým způsobem to všechno zvládat? Hmm. Já teda, já teda řeknu nejdřív, protože já dělám spoustu věcí, které jsou vlastně uh, veřejně dostupné, ať už je to na Instagramu, na IGTV, na YouTube, na mém kanále a nebo na Facebooku, spousta různých témat, sportovní, biznisový a tak dále. Klidně, jako ten ty zdroje, tam jdu daleko víc do hloubky, než může jakoby uh, disk, diskutovat. Kde tě, kde tě najdou lidi, když najdou, Když normálně na YouTube, tak na kanálu Jan Milfaj, nebo mám web janmilfajt.com, uh -huh. nebo Jan Milfaj Official je vlastně handle na uh, Instagramu a stejný je to okay. na Facebooku, jo. Ale teďka k tomu vlastně, kde, jak to ty lidi můžou dělat, který jsou třeba že jo, říká hobíci. Já jsem, ano, taky, já ano. jsem taky hobík ve svých 60 Vždycky letech. Jako. Tak určitě, já nevím, jo, prostě ten trénink fyzický, nebo prostě když, když děláte nějaký fotbal nebo, nebo cokoliv, tak to tady asi nemusíme vykládat. Ale co se týče té tý hlavy, tak vlastně veškeré činnosti, které vám pomáhají, se dostat do té úrovně alfa, jo? jako být tady a teď, to znamená yoga, tai chi. výborný. Jo. Ukážeme si teďka pár dechových cvičení, dýchání v boxu, jo? to jsem se naučil u americké námořní pechoty. Na čtyři se nadechnete nosem, na čtyři zadržíte, na čtyři vydechnete, na čtyři zadržíte a jedete takovýhle čtverce, tak vy se vlastně sklidníte a naučíte se dechat. To, co můžu určitě doporučit, Wim Hof. Studená voda a dechová technika. Je to zadarmo, na YouTube nebo na uh, je tele in teďko. Te telefon. Je to, je to je in, to ale in. je to fakt dobrý. Já, Já jsem prošel taky věřím, taky i tréninkem u něj a je to, je to dobrý, takže vím ho. Pak vás ještě naučím jednu techniku, další dýchací, jak vlastně dobře zásobovat krev kyslíkem. Problém, který hodně sportovců, ale obecně lidí má, je to, že my se jakž tak ještě dobře nadechneme, ale vydechneme velmi krátce a tudíž se rychle zbavujeme kyslíčníku uhličitýho, který potřebuje hemoglobin na to, aby mohl dobře distribuovat O2, tedy kyslík, do krve. Takže ta jednoduchá technika, na dvakrát se nadechneme nosem, a dlouhý výdech pusou. A pokud to uděláte několikrát, tohle z tak uvidíte, budete mít prostě daleko víc energie. Takže to je další věc. Potom vám poradím něco, tomu se říká mentální jingle. Zase u vojáků jsem se to naučil, ale je to upladnitelný i ve sportu. Je to vlastně kombinuje toto to tělo, dech a tu mysl. Jo vlastně uděláte, protože to, to, tělo, jsme si řekli, že to tělo, pokud vy stojíte rovně, tak vlastně je to až 30% toho výkonu. Dech, nádech a výdech vám rozhejbává, pokud máte strach z něčeho, tak vám rozhejbává tu bránici. No a když si něco řeknete, tak hlava nese v tu chvíli jednu myšlenku. Tak protože teďka my se nevidíme, ale já vám teďka popíšu. Tak já teďka sedím opřenej, abych co největší objem zaujal a udělám to, že se nadechnu a řeknu, to dám, to dám. Bouchnu se vlastně pěstí od druhý ruky, jo. To dám, to dám, to dám. To si zkuste pětkrát, šestkrát. Dělá to SEAL Operation, to je nejtvrdší jednotka americký námořní pěchoty, když jdou do boje. A tam jim jde opravdu o život, jo. Jako Mark Divine je ten člověk, to je další člověk, u kterého jsem dělal. mám na Instagramu. Tréninky. No! no, tak to je super. Mark Divine je fantazie, <laughs> fantastický, no, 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 jo, jo, Unbeatable Mindset, ano, ano, přesně, přesně tak, tak Marignac, jo, Mariňák, přesně hmm. tak, jo, jo, tak, takže to je další, další finta, tohle, to, co jsem vám ukázal, ten mentální jingle, přátelé, jestli znáte, jestli znáte Haku, tak je to podobný, Haka je podobná pro ten jakoby tým, to je zase taneček, dech, a vlastně pokřik nějaký. Jo. Jo, takže takže to, těch, těch věcí je spousta, mám knihu pozitivní lídr, pak když si pracujete s mládeží, odemykání dětského potenciálu a rodina jako, jako tým, to tam všecko najdete, ale když si nebudete kupovat tu knihu, tak je to i v mnoha těch lekcích vlastně, co jsou na tom internetu, jo, tyhle ty techniky různé. To je naprosto super. Vážení posluchači, tenhle ten podcast si můžete, musíte teda přehrát a... aspoň několikrát. Rozhodně. A nabitý... poslat ho dalším a volajkovat to a dát Míšovi tady věřitičky. Ty jako typama podcast rozhovor. Jo, jo. Myslím, že zatím, zatím tady nebyl, takže to je, to je úplně super. Uh, Honzo, blížíme se k závěru. Ano. Zeptám se tě, kde ty sám prosím tě čerpáš energii, abys to všechno zvládal a předával tu energii a rady uh, svým svěřencům? Uh, já jsem extrové, takže čerpám energii z ostatních lidí. Jo. Ale někdy jsem taky už unavený tak, že prostě nechci ty lidi večer To okay. tak je. Jo, okay. jako, ale, takže, takže tohle je jedna. Potom uh, prostě já sportuju dvě až tři hodiny denně. Jo, a přesto nejede vlak. Stíhám ráno hodina a půl jo, a prostě večer hodina, zase hodina a půl a tak. To je další věc. Mám třeba cyklistické, teďka jsem si koupil k 60, na cyklistický trenaže, tak je, že jezdím etapy, prostě časovky, <laughs> Tour de France. Samozřejmě na úrovni ne. 60 letého bíka, <laughs> abyste si, <laughs> si nemysleli, že jako to. Jo, s posilom na všechno. Takže to, tohle z toho dělá. Potom medituju Snažím se přes den aspoň půl hodinky si schrupnout. Jako. Velmi důležitý. Velmi důležitý, jo. Prostě ten, ten power, tomu se říká power nap, že jo, jako. No a potom já beru strašně moc energie jako z hor, z vody, z moře prostě, jo. A, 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 a ze slunce, takže se snažím prostě, jo, teďka to bylo trošku jako slabší s tím, Dělat tohle, no ale, ale tohle stonu. A fakt se snažím, protože já jsem, že jo, na to málem už jednou dojel, že jsem neodpočíval mentálně, nebo hmm. nejenom fyzicky, ale i mentálně. To znamená, jo, jako, já nevím, sauna, to i když to je taky fyzická. Mám i ty, jo, mě vždycky řekne právě hm, Martin Pek, mám takovou tu masážní pistoli, on, když si někde jo, roz, jo, on když se někde, někde rozseká, pak mám ty kalhoty, to mám taky, to mi taky řekají, si to koupím. Toho jsem takže, taky viděl. Takže, takže, takže Pek prostě... Viděl Martin, jsem ho s tím na Instagramu. Jo, jo, Martin, když, je nová nějaká novinka, tak to řekne Honzíkovi a ten hnedka jede a koupí si to. <laughs> <laughs> Perfektní. Uh, otázka na závěr, pokládám všem hostům. Uh, co bys prostě Tě, jaký je tvůj odkaz pro posluchače, kteří si chtějí prodloužit sportovní, aktivní, profesionální nebo neprofesionální kariéru? Nebo zůstat prostě co nejdéle jako na té vlastní imaginární špici sportovní? Přátelé, to, to já říkám všem. jako, jo. Není to jenom o věku, ale obecně. Myřte na měsíc, když náhodou netrefíte, pořád skončíte mezi hvězdama. To znamená prostě. Přemýšlejte o tom, jak to dělá tak, jak to dělá Jarde a když je v 50 ještě hraje špičkový hokej. Jo, jako. A i když to třeba bude do těch 45, tak je to pořád dobrý. Mějte se moc hezky, hodně zdraví, úspěch a štěstí. Míšo, díky moc za to povídání. Perfektní. Honza Milfajt byl náš host dneska v Athletic Longevity. Honzo, já taky moc krát děkuju. Byl to nádherný rozhovor. Přeji hodně štěstí také, ať se ti daří, hodně úspěchů s tvými svěřenci a ať Patriku vypadá hodně yes, gólů. to <laughs> tak jo, ahoj. Tak jo, děkuji, měj se hezky, ahoj. Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web atleticlongivity.live, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Atletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komře dozvíte na mém webu atleticlongevity.life a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.